co tam furt ještě děláš? Upadl jsem. Na co to, že jsi upadl? Neupadl jsem schválně. Tak nastup! Nebudem tu na tebe čekat věčně. Kam to brýlíš? Čahoj, mé jméno je Charlie Najakovsky, tohle je pořád Games Over a já vás opět vítám u dalšího pokračování hry Harry Potter. Ale tentokrát už máme vězně z Azkabánu a aby toho nebylo dost, tak tady máme ještě Suzy. Ahoj, ahoj. No a řekli jsme si, že pro vás teda natočíme i třetí díl, no uvidíme, jaký to bude mít u vás velký úspěch, no doufám, že dost, protože tohle už bude daleko lepší, si myslím. No nic, nebudeme zdržovat a jdeme na věc. Hlavně jsem ho já nikdy nehrála, takže pro mě to bude taky premiéra. Jsi nehrála ani druhé, jo. No, ten jsem už viděla. No. Ale jsem ani neviděla. No, teď tam pojedeme vlakem, mám taky, že jsem viděl jakoby začátek a pojede se tam vlakem. No jasně, tam byly ty mozkomoře na začátku, že ve vlaku. Přesně. Musíš se potkat s profesorem Lupinem. Tak už nemluv. Your dad talking about Sirius Black last night. The Ministry of Magic thinks he's after me. Black's escaped to come after you? Oh, Harry, you'll have to be really, really careful. Don't go looking for trouble. I don't go looking for trouble. Trouble usually finds me. But they'll catch him, won't they? I mean, they've got all the muggles looking out for him too. Scabbers, come back! Can't you keep that monster under control? Calm down. You don't want to wake Professor Lupin. Don't worry, Rob. We'll help you find Scabbers. Hele, tak za náma se dá někam jít. Ani tady není Hergot, Harry. Na mě mimo Bradavice nesmíš kouzlit. Já jsem ve vlaku do Bradavic. No ale ještě nejsi v Bradavicích, takže ještě nesmíš kouzlit. A Voldemort taky čaroval všude, tak co, já bych nemohl. Ale ty jsi nezletělej kouzelník. No co? No nezletělý kouzelníci mimo školu nesmí kouzlit. No dobrý, no. To až po dovršení určitého věku. Jak Dělá. Všichni víme, že jo. Já jsem dohrál dva díly za sebou a oni mě teďka učí, jak použít Alohomora. To byl ne. Splašil se nám pes. Slyšel to vrzání, máš tady hod takový hrozně realistický ty zvuky, víš. Já to stlumím. No ono už to nejde. To nemusíš vůbec. Tam se hýbe nějaká ta krabice. Tady, že jo? Na druhé straně. Tak to je na obou stranách a mě to nechce pustit. Jo, já jsem skočil mezerníkem. Teď se učí skákat, no. První vysa, chyť krysu. Jsou jenom kouzelní kufry. Bůh ví, co v tom cižáci vozej, ty jo. Můžu skočit mezerníkem nebo? Můžu. Tak co ti to učí? No, já nevím, úplně sračky. No, to už jsem dávno mohl čarovat, jak ve dvojice. Ve dvojice mě to ani neučili. Ještě tyhle ty tutoriály, to je zaprest. Ty znáš kouzlo de pulso? Já hraju Hermelínu. Proč hraju Hermelínu? Oh. Co to tady je? Ta žena umí kouzlit, takže. Víš co? I když z toho nic nelítá. Jo, ono už to lítá jenom takhle málo. No. Tak to je dobrý. To je dobrý. A co jsi někdy učil kouzlo de pulso? No Harry, jo. Jo. Ty to používal. Co vůbec nepamatuju. Jsme tím strkali ty želvy třeba do těch děr. Aha. Jsem asi v jedničce nedávala pozor. Jo vlastně, aha, já jsem v jedničku nehrála. No dobrý, no. Dělám si srandu.
To je, vidíš, jak už tu knížku mají vymakanou, dokonce tam mají i péro. A obrázek, a text. Brk. Vypadá jak Bible. Ale krysa. To je potvora. Je náhoda, zrovna tam je díra. To je náhoda, zrovna na té skříně jsou namalovaný zámky. Protože jako Hermelína jediná vypadá jak kráva největší. Ale ono vypadá dobře, ty vole, tomu. Vypadá líp než ve filmu, no. Teď hraje za Rona. A všichni tři. Jo, se všichni najednou. To je tak složitý kouzlo. Oh. Ne, tohle ne. Co je za tohle? To je přece Heikel? Heikel? Jak jsme tomu říkali ve dvěce? Chrlič. Chrlič, jo. To je chrlič, ne? Heikel. Tak co to doháje? Ale tady si knihy ne! Depulso, vidíš, pamatuješ si Depulso. Když to umí i Ron, tak ještě aby to neuměl Harry. Tak Ron nebyl úplně blbej, ne? Hele, a ty žáby jak jsou vymakaný. No, nic moc, ve dvojce bude hezčí, tak. A tato už se hejbejí takhle jako. A tato třeba skočí fakt jenom jednou. Třeba nebude skákat furt někam. Karta nic. A mají celkem dobrý menu. Tady máme. Tato nabídka ukazuje váš životní stav. Nezaměstnaný. Pobertu plánek. Pobertu plánek ještě nemá. Portrétová hesla. Pak. Co tohle? Tohle to by mělo být, počkej. Minihry, létání na Hippogryfovi, Rachové a obludné Obludarium. Aha. Tady jsou ty sračky, pak tady štíty, který budu sbírat. A karty. A karty do sbírky. Takže furt se sbírají karty. Ale tentokrát jenom jednobarevný, co? Nejsou zlatý, bronzový a tak. Já nevím. No, tak tam byla jenom jedna řádka. A ta žába neuskočila všem asi. On jak je vykulenej, tyhle. No tak, on vidí velký pavouka, ne asi. A ten jediný vypadá jako nějaký správný jakoby hlavní hrdina, protože má vystačenou košili a tohle, že je rebel. A ne, jak Harry úplně upravený. Já nechci hrát Harryho! Dejte mi... Co dá překlikávat? Nedá to. Nevím, to asi pak mi ukážu. Ty pavouci tady, fuj. Nahoře ten had v tom, fakt to je had. Kde? Nahoře. No to jsou hadi. Jak je tam provlíknutý, ne tomu mříží. Tam stojej. Krysa. A Malfoy. Ouu, ten... Někoho hrozně připomíná, ale hrozně ne Malfoje. To obud na Obludarium. Takže to zase tak řve strašně. To je tak dementní tohle. No čum. Zas ty vole, to je jak u toho. V příštím díle vám to opravím prostě, tady teďka s ním nic neudělám, bohužel. Ale že mluví potichu, ale ty skřeky jsou hrozně na hlas, co? To už bylo předtím, že jo? No to bylo s tím, s tím hajzlem, že jo, jak to veselý být, ten duch. Nebo ten se dělá na schvály. Protiva. Jo. Jak zvlášť nelíbí? To já to tam pak stlumím prostě, tyhle, to je strašný. Umři. Pod mě zranil. Really? To jinou umíte pohledě po hřbetě. Ale z toho kartička. No nějaký plešou. To vypadá, jak kdyby se mě rozčiloval, co? Dějíš, to vypadá prostě, že... Zlata! Naše první zlatá karta, baby! To není zlatá. Ale byla okolo žlutá. No, ale není zlatá. To ve dvojce by taky určitě byla zlatá, ale jenom žlutá. To bychom se museli dostat do té úrovně, kde ty zlaté karty jsou. Ne, našli jsme tajnou místnost. To se, na to se do... Hele, za mnou tam je něco zas na odhalení, dělejte, ty vole, tady ty kacény zbláznivý. Tu ujdeš 5 kroků a prostě kacéna. Jsou tu. To se to řve jak dobytek. Harry! Depulzen se, ale přece Moskova vůbec nezahání. A ona to poslala tamhle na to tlačítko, aby zavřela dveře. Aha.
No, rány jak dement. Hele, ukládání hry bez knihy, jo. Oh. Co mám jako dělat? Tady... Drž hry, jo. A čím? Kde? Kde se to zrovna otočilo, ne? Dělej. Nevím, no, už to tady moc není. Můžeš se hýbat. Teď. Jo, to je fakt dementní. Nemůžu se hýbat. A je po nás. To je kontrolují jízdenek. On měl jízdu přes držku. Jako přes celou hubu, jako v knížce. Já nevím, já jsem se trojice ještě nedopracovala, protože jsem ještě furt ve dvojce. Rycí četla, ne? Kdysi dávno, čo? Si nemůžu pamatovat. On má dvě jizvy pod bokem až na tvář. Koukám na to. A přes držku. Koukám na to. A přes vokoly. A já jsem teprve v půlce dvojky. Vysvětlím proč, mi to tak strašně dlouho trvá. Na rozdíl od jedničky. Že kouká na Prison Break. Trošku se mi to kříží, no. Takže se mu hejbe ta jizva, ne? Vždycky zkouknu část Prison Breaku a pak se dorazím před uznutím tím herem, no, takže... Přesně. To jde pomalu, jsem se sakra lekla. Nic si to bylo. Já nevím, běž tam podívat. Nejdu. Vole, nás někdo vykrádá, ty se tam jdeš podívat. Já teďka točím, já nemůžu prostě odejít. Odej, trhej. To udělal pes. Cigán, trhej, cigán. Other than a growing field. Říká se sičák, ale dobrý. To je to samý. To pochopte, ne, jsou žádné rasista, a toto. Co jsi tam dělal s těma dveřma? Proč má vždycky tu hračku tady, hej? Já už jsem si o to třikrát rozbil hubu, když jdu na hajzu. Protože ta hračka prostě splývá s tím perským kobercem. No? Ne, třikrát jsem mu ji vyhodil na chodbu. No, tak vidíš. To už je po čtvrtý, co tady je. Aspoň tady nezlobí a nedělá tady bordel dveřma. Ne, a kdo? To je jako můj zloděj, vole, na chodbě, nebo co? Já dneska jsem měla sen normálně o paranormálních aktivitách a teď tady s námi budou prostě rachat dveře. Asi půjdeš vedle. Tam ať ti to bouchá. Ne, já se budu hrozně bát, protože to bylo hrozně živý sen, já jsem se teď celý vybavila. No tak si můžeš číst, že jo? Budeš si číst knížku. No a ona mě upraští do hlavy. Ne, dokud prostě tam budu muset být sama, tak tam nejdu. Budu tady s tebou. Ne. Máš radost, viď? Hele, Ron. Soustředíme se na hru, jo? Dobrá. Je tady paranormální aktivit. Co jsi nahoře? There are 10 challenge shields scattered throughout the challenge. Paranormální aktivity, už točíno. Find all 10 shields to earn a visit to the beam bonus room. Ne, protože já s touhletou hrou jsem měl asi 4 hodiny problémy prostě to spustit a bylo to fakt jako už o nervy. Co jsem koukal, tak většina lidí to má ve slovenštině na YouTubeku. Já jsem se to pokusil dát do angličtiny, já jsem ho měl. By jaký nebyl špatný, jo, ale pak jsem... No, furt lepší než nějaká maďarština, ale pak jsem si sehnal prostě tu češtinu, no, ale to už bylo ve hře. Už v otvůrců hry prostě tam je... Tam je to, že jo. Co to ten Ron umí, to je dobrý, to hry neumí, veď. To bude umět taky. Kde hedeš? No tohle je jenom pro Rona. Aha. Jakože pak každý bude umět něco, jo, třeba. Houbu. A houbu, co to neměli. A to je možné, že by to mohlo být, pamatuješ tenkrát tu hru, když... Tenkrát, jako tak třeba 25 let zpátky. Měl jsem vikingové. Byli tři a každý měl něco. Jo. A nebo komandos. Mám taky něco takovýho. Vikingy si pamatuju, to je celkem těžká hra. Jsem hrála. Byla 3 leta. Jako není to špatný, no, ale... Ale že to je co v tom stylu podle mě, že prostě každý bude umět něco. Ne, všichni umí všechno. Tak, to by tě trapný. Ne, tak jako... Ne, že bych musel pomáhat, že bych musel prostě přemýšlet u té hry. No a tady budeš mít daleko větší fighty, že jo, takže jak to třeba tady Hermelína a to, ty se budou prostě hodit. Dobrá. Teď jsem na to poslal kouzlo, jak se jmenuje to kouzlo? Depuso. Depulso. Depuso. Hele. No jo, jde puso. Takže jich tady je, co? Karta. Yes. Ale se přitucni. Dělám na tom. Já jsem tam.
na tu dálku. Retraktum. Carpe retractum. Bo tam to již otek, jo. Jaha, za to mám dotáhnout, já myslím, že se k tomu přitáhnu. A ono nic. Nice one. Ale budu používat ten mezerník. Já nevím. A ti máš skákat? Pravým tlačítkem nebo mezerníkem. Ježíš, co to je? To jsou ty grůti, ne? Ne, grutové ne, to byly stromy, tam se právě když má plínku. Tak to je ten kdo? Šotek. Kouzelnický žabky. To krát děsivě. Já to po něm ale můžu házet zpátky. Výraz. Je poměrně velký jako našeho. Já musím počkat, až to bude na zemi. To bylo docela rychle. Ješkovanoho. Ješkovanoho. Jo. Kolik tady je? Dva na jednou, pojď. Double kill. Monster kill kill kill. Bill, dobře ty. Tady ještě budu. A pak se zahoubujem. Tady budem houbovat. Kam to skočil, rodím si do dámské vývárny. Oh no. Oh no. Co, tady jsou nějaký vymakaný všichni, tady všichni něco střílej, házej. Teď to už je modernější. To není tak jednoduchý, co? No, je to furt dost jednoduchý, ale je to lepší, už je to lepší. Mě ta hra baví víc. No právě, že tady jsou až mi skončí cutscény všechny, tak už to bude, ale to nekonečno, že jo. Ale už to skončilo. Jsem skončilo nekonečně. Jsem dostal nějaký kotlík. Třeba se bude hodit. No hurá, konečně tady dali dostatek rytířů, abych to všechno mohl. Aha, no tak to jste měl říct, to bylo dobrý. Jsem ani nechtěl. Jo, je to takový živější ta hra. No hlavně ty fazole už nejsou velký jak něčí hlava. No. Ježiš. Prej, velikonoční vajíčka. Ouuu. Hele, dobrý, žiješ. Zůstaň jenom. Jak ty žiješ, odsaď tam ta kniha nebyla, ne? Nebyla. Tady už máš checkpointy. To jsou to mé savey tam, jo. Za chvilku povisíš, no. No. Já už vím, kde dělám chybu. Jo. Já už to vím taky, no. To je dělá předtím. Počkej, můžu to udělat takhle. No, ale skoro. Tak ještě jednou, pojď. Pojď mi hop. Houbuj! On tam nedošáhne, no. Ale neumí červat na 100 km jak Harry. On se musí jakoby to, ono mu to chvilku trvá, než se přicucne, no. Jinak, kdyby to bylo takhle dobrý, kdybych to mohl používat jak Indiana Jones bitch. Yeah. Nebo jak Tarzan Lianu. Tyba, to jsem nechtěl riskovat už. No, teď čekaj. Nechci dole karty, nemám co pustit. Už zase. Já tamhle jsem něco zapomněl. Kde? Tamhle. A tam jsme ještě nebyli, ne? A já tam chci, jo. A jsme tam ještě nebyli? A to musím sám. Víííí. Ne, tak ne. A mě to zraná. Jo, jsi to otevřel. Pak půjdeš nahoru. Tamhle půjdu. No. No, hele. Vodík. Ty docela věříš, ne? Tady už jo. To je totiž moje. Konečně milion věcí najednou, ty vole, to je tak dobrý. Jo jo. A takových rytířů, to bylo mít fazoli, že jsme skoupili všechny kartičky na celém hradě. Už mám 121, 123. Říkám, že skoupili všechny kartičky na celém hradě. Mě by zajímalo, jestli se umí chytat nebo ne, jestli je furt takový trouba jako ve dvou dílech předtím. To jako docela dává, ne? Tyvo, ještě, že tam nebylo víc zámku, jinak bych potřeboval Hermionu. Ouuu. To je ta želva. Už jsou fialový. Ohnivý krab. Tohle nevypadá jako krab. To je želva. Hele, a už se otáčí zadkem. No, zase tam beruška. Zdej kouká do toho zadku. Uuuu. Já jsem úplně spocený. To byl pčouk. Gist. On ji nedělá tím dipným. A předtím to dělal. Jo. Předtím jsme musel použít dvě kouzla, ne? Ale už je fialová.
Že tam to byla zelená, to se fialová. To je holčička chlapeček, že jo? Já nevím. Nebo třeba je zelená, jenom je v klidu. Asi jo, ale... To rozhodněla, jak spělá. Znám jako pár holek, který vždycky je spělový, když se nám to jel. Fakt? Žabka. Žabka. To musí být hrozně cool. Ne. Ne? Fiona a Naruby. Moje FPS. Takový já starý tak skáču, víš to, mluvte mě. A teď jako si skákal kam, vůbec nevím. Halo, kde to jsem? Dobrý, jsem o kus dál. Tak co to bylo? Wow! Jo, umí se chytit, je to šikula. Tak co to sakra? Já tomu nerozumím, já moc daleko. No já no. Jo, tady jsem už vím. Už to vidím, už to vidím. Tak pojďme ho, Indiana Jones. To jsem už mohl. Tady fakt straší. Ale prd. To je normální. Jsi od tebe. Ode mě? Jo. Těžko. Hops. Tak teď hops. Dobrý. Teď přitáhni se, Rone. No, to je můj klub. Ale Indiana. To by bylo dobrý, kdybys to uložil zrovna v tvojí chvíli, jak padáš? A vždycky, kdyby se to načetlo, tak bys prostě ten okamžik padala furt takhle do kolečka. Hej, nepřivolávej takovýhle momenty. Já to nepřivolávám, já říkám, že to bylo hustý, takový jako úplně naprcou. Kristovy rány. Umři. Já potřebuji tam. Omře se tady říká. Ne, tady už umírej. Fakt? Tohle už je pro dospělý, jakoby děti. Pro dospělý děti, to je. Ano. To je pro starší, že jo. Aha. Rona. Tak to je ono. Vůbec nevím, kurě. Vůbec nevím. Tak třeba za tebou, no, tam. Za tebou. Vyšlo, ne? Jo. No, heleme se. To by jede. Mm. Jak nikdy. Vem si rytíře. Jo, máš pravdu, je to jenom brnění. To fakt vypadá jak velikonoční vajíčka. Co je jenom brnění? No, to co tam stojí? Je, tak, jsou... je to možný? Co? Ty jsi neviděla, jak jsem umřel. Viděl? Jenom jsem to nechtěla komentovat, abych ti nepřitížila. No, tak tohle nebyla moje chyba, ale... Ne. No, nepřeletěl jsi to třeba náhodou. Nepřeletěl, on se tam zasek o to. O to, jak se... To byl Albert Einstein. Proč se mi načítá něco? Co to je? Nějaká minihra, ne? Ne, teď tam byla mříž, ty vole. No a samozřejmě zamčíno. Kurva, skurvený Einstein. Proč to je fakt v prdeli, ty vole. Ach jo. To se dá ještě hodně sbírat, no, co? No tam byl bonus nějaký, že jo, karta třeba. Teď ji nemám! Šiši. Vidíš mě tady takhle. Ale tamhle je něco. Yeah. Tam za mnou je něco. Tam. Hmm. A tak hovno. To nevyšplháš. To je úplně hovno. Kice. Ale mí to i na dálku, tak to kecel předtím, že ne? Nevím, je vadnej. Už teď ho nemáš rád, co? Já jdu zase napřed. Ne, nasralo mě to, protože... Já nečekal jako, že to... Zamknou. Ne, že bude nějaká načítačka, ty vole. Kdybych to chtěl, tak tam asi jdu. A takový, o takovýhle věci s... Jak? No. Teď. Musím to úplně na kraji, ne? No, teď. Já mám jí kouzli na 100 km. Na dementa. To ty nechceš, no, tak super. Taky aha, no. Vy se posouvaj. No, doufám, že tady je karta, vole, nebo tady někdo rozšvihá. Hele, tady je nějaký secret. Ty brďo, hele, to je pumpkinu. Je píčovin. Vůbec nevím, čemu, co je. Uklidně se počítači. Rozdechej to. Takže když jsem nasraný, já tak vane taky, že jo? Takhle už ve vzájemný symbioze, jo, že... No jo, je to určitě těžší, no. Teď jsi zase kde? Mám ty. Mám.
Jsem na začátku toho levelu. Dělej! No je to. A je to! Kde to dneska baví poslouchat? Hele, další žába tady je. Že to jsou nekoneční žáby. Aha. Ouuu. No jasně, teď po mně házej té sladkosti. Já to nemůžu sebrat, výborně. Umři. Hoď po mně. Hoď po mně! Dej mi bonbon! Ježíš, ten je. Cítněte všichni. Double kill, opět. Tady jsou žáby, tam má rytíř, tady něco vyjede ze spoda. Super, super. Ještě z druhé strany by mohly vyletět, ať toho není málo samozřejmě. Ale pojď se stěžovat, jak je to jednoduchý, jak buď rád. Že se konečně co děje? Věď. Co tam je, já tam chci? Já tam tu kartu vidím. Já jsem to otočil. Já jsem to viděl. Tady z něho padá sraček. Kolik jich tam asi tak může být, co? Hele, karta. Já už mám odevřenou tlamu, takže už. Žádný, ale proč tohle ne? Co se tam teprve dostaneš? To podlezeš. Kam bych tady pak vyletěl? Nikam to... To je blbost, to je... To je jako nějaké urychlovač, nebo? Really? No, říkám, co tam podlezeš. No, musel jsem na to přijít, ty mi vůbec nepomáháš. Ty povídáš. Říkal jsem, že to podlezeš. No, tak aspoň fandíš, no, to je pravda. A říkal jsem, že to podlezeš, takže jsi šel dál a hledáš prostě vstup. No, nejsem debil. No nejsem debil. Proto to tam je. Mr... Potom mě to došlo hned, jak jsem tam vlez. Aha. To by ne. Jo. Samozřejmě. Nejsem blbá, ne? Úplně. No nejseš, ne? No ani úplně. Tak. Ještě to... A aspoň ty hodiny jsou zajímavější, ne jak předtím. Jo, to jo. Jo, to... Já si říkám, že ten příběh je v té trojce tak strašně nabitý, že to vůbec se zaplácává tady těma kravinkama, ale... Asi jo. Asi to má něco do sebe, Suzy. Jo, tak jo. Teď mi to tady jdou, no. Výborně. Kemoš. To jsi chtěl, ne? Nevím, proč věl. Tím ukončím hodinu, ne? Tamhle jsou dveře, tamhle jsou dveře, samé okenice. Nikde nic. Co tady ty dveře? No konec hodiny, nazdar. Chcípni, Rone. Juhu, jak se znáší radostí, že má konečně přestávku. Na neštěstí si nenašel všechny štíty. Nikdy! Nebo navždy. Jasně. Vrať se a zkus to znovu. Ty vole, on si to ještě užil. Asi 15krát spadl do propasti, ale bylo to fantastický. A tady jsou všechny hodiny, si to pomůžeš zkusit taky. Veď nás to, ne? Ty vole, tady už spolu chodí, ne? To asi ne. Proč ne? Ne, my spolu začali... Ve čtyřce mám pocit. V ohnivém poháru, ho tam chytla za ruku. No, ale tam hlavně začal Ron poprvý žárlit. Tak to ukončí. To je jako všechno. Jo, a nežebrej. OK, tak díky, že jste koukali. A čest! Ahoj. No a to... Ty nasranej dneska. Ne, nejsem nasranej, ale prostě ty vole, je to na píču, protože tam jsem měl nějaký bonusy a nemám je do prdele. A nežebrej.